Tak jo, pojďme se dnes společně ponořit do jednoho z nejvíc probíraných témat v cyklistice. Rozebereme si totiž, jak přesně ovlivňuje délka klik naši efektivitu šlapání, plynulost pohybu a, což je možná to vůbec nejdůležitější, dlouhodobé zdraví našich kloubů. Žádné zdržování, jdeme rovnou na věc. Už dlouhé roky mezi cyklisty koluje takový docela logicky znějící mýtus. Větší mechanická páka přece automaticky znamená větší sílu, no a tím pádem i vyšší výkon na pedálech, že? Jenže je to vážně takhle jednoduché? Dnes si ukážeme, proč tenhle čistě mechanický předpoklad v reálné biomechanice lidského těla dost často naprosto selhává. Dnes nás čeká 5 hlavních bodů. Nejdřív se podíváme na mýty o délce kliku, pak na biomechaniku a stabilitu pánve, následovat bude zdraví kloubů a rozsah pohybu, rozebereme vliv na udržení výkonu a nakonec si řekneme něco o adaptaci a optimalizaci. Část první. Mýty o délce klik, neboli tradiční standardy v ostrém kontrastu s realitou. Je vlastně hrozně fascinující podívat se na ten obrovský nepoměr. Odborník na biomechaniku Steve Hogg trefně upozorňuje na jednu věc. Cyklistický průmysl nám už celá desetiletí servíruje drtivou většinu klik v naprosto miniaturním rozpětí, zhruba od 170 do 175 mm. Berme v potaz, že to je rozdíl ani ne 3%. Přitom, když se podíváme na reálné lidské proporce, rozdíly v délce nohou u dospělých můžou dělat klidně až 300 mm. Takže očekávat, že takhle úzké rozpětí mechanických pák padne jako ulité tak obrovské variabilitě našich těl, to prostě nedává smysl. A to nás přivádí k jednomu hodně zásadnímu postřehu. Jak zdůrazňuje právě Steve Hogg, delší páka nedává výkon tak úplně zadarmo. Když totiž jen tak naslepo prodloužíme mechanickou páku, nutíme tím naše koleno do docela extrémního ohybu v horní úvrati, tedy úplně v tom nejvyšším bodě šlápnutí. Abychom z té delší kliky vůbec nějakou mechanickou výhodu získali, musí noha překonat mnohem ostřejší úhel z takzvaného mrtvého bodu. Je to neefektivní a, co si budeme povídat, z fyziologického hlediska strašně náročné. Přesouváme se k druhé části. Biomechanika a stabilita pánve, tedy absolutní základ zdravého šlapání. Tady je naprosto klíčová definice od experta na ergonomii Chrise Balsera. Když se řekne stabilita pánve, neznamená to, že máme na sedle sedět strnulí jako socha. Vůbec ne. Znamená to, že náš šlapací cyklus nesmí mít žádný negativní dopad na zbytek těla. Jednoduše řečeno, nesmí vytvářet žádné kompenzační smíkové nebo kompresní síly, které by nám ničily bedra, krk nebo ramena, jen proto, že naše nohy dole bojují s příliš velkým kruhem. Pojďme si to představit na angličáčích neboli skákání panáka. Člověk, co má extrémně dlouhé končetiny, jich za minutu logicky udělá méně než někdo s kratšíma nohama, protože zkrátka musí překonat mnohem delší dráhu. V cyklistice to funguje dost podobně. Vysocí jezdci mají přirozeně dlouhou biomechanickou páku. Aby ale dokázali udržet vysokou kadenci a švih, často vlastně potřebují proporcionálně kratší kliku. A naopak, menší jezdci, jejichž nohy opisují celkově menší kruh, si můžou dovolit kliku proporcionálně delší, protože vysoká kadence pro ně není takový fyziologický oříšek a potřebují trochu dohnat tu chybějící páku. Část třetí. Zdraví kloubů a rozsah pohybu. Jaká je reálná cena za příliš dlouhý krok? Tohle přirovnání se schodištěm je naprosto parádní a spoustě lidem otevírá oči. Představme si, že musíme vyjít o patro výš. Můžeme jít po obřích 30 cm schodech. Jasně, dojdeme tam, ale naše kyčle budou v obrovské flexi, pánev se nám bude kroutit a kolena dostanou pořádně zabrat. Nebo si můžeme vybrat 15 cm schody. Cíl je úplně stejný, ale ten pohyb nahoru je najednou plynulý, hladký a s minimální zátěží. A víte co? Příliš dlouhá klika je přesně jako ty obří 30 cm schody. Zbytečně nás nutí chodit až na samou hranici pohybového rozsahu našich kloubů. A to klidně 80krát nebo 90krát za jedinou minutu. No a pokud tyhle limity opakovaně překračujeme, koledujeme si o jasně definovaná zdravotní rizika. Dochází k obrovské kompresi češky, kdy je koleno příliš ohnuté a češka se doslova drtí o stehenní kost. Může docházet k nárazům v kyčelním kloubu, což pak vede k extrémní zátěži spodních zad. A protože si tělo vždycky nějak najde cestu, jak ten úkol na pedálech splnit, začne si pomáhat. Začne kompenzačně zapojovat menší posturální svaly, jako jsou třeba aduktory nebo iliotibiální trakt.
Jenže tyhle svaly prostě nejsou stavěné na to, aby fungovaly jako hlavní hnací motor. Skvěle se to dá ukázat na rozcentrovaném kole u bicyklu, když je klika moc dlouhá a pánev tím pádem nestabilní. Úpony, jako je třeba IT band na vnější straně stehna, se extrémně napnou. Začnou vlastně fungovat jako přetažené dráty ve výpletu rávku. A snažit se pak takovýhle přetažený sval uvolnit pěnovým válcem, to je jako povolovat už tak napjatý drát na kole. Celá struktura se tím jenom víc deformuje. Řešením fakt není léčit důsledek, ale odstranit příčinu. Tedy zkrátit krok. Dostáváme se ke čtvrté části. Vliv na udržení výkonu, neboli vztah mezi pákou, kadencí a silou. Když se dělali výzkumy na téma délky klik, vědci se zaměřili na 4 hlavní fyziologické metriky. Sledovali, co přesně se děje se stabilním výkonem, jaký je metabolický a srdeční výdej a taky jak rychle nastupuje svalová únava, když jezdci dostanou na kolo hodně rozdílné délky pák. No a výsledek docela šokoval celý cyklistický svět. Zjistilo se totiž, že při testování drasticky odlišných délek klik, a to se bavíme o rozpětí od extrémně krátkých až po ty vyloženě dlouhé, dělal rozdíl ve stabilním výkonu maximálně 3%. Zopakujme si to, maximálně 3%. Tohle zjištění v podstatě ukazuje, že ten obrovský strach ze ztráty výkonu při přechodu na kratší kliky je po vědecké stránce zkrátka neopodstatněný. Z dlouhodobého hlediska je ten rozdíl ve výkonu zanedbatelný, ale pozor, rozdíl v únavě je naopak obrovský. Pojďme si rozebrat, proč tomu tak je. Dlouhé kliky nám sice dávají fajn páku, to ano, ale zároveň snižují naši přirozenou kadenci, vytvářejí masivní kompresi kloubů a hlavně nás nechávají viset v tom nešťastném mrtvém bodě nahoře při šlápnutí. Naproti tomu, kratší kliky tenhle mrtvý bod vlastně úplně elegantně mažou. Zlepšuje se nám schopnost točit nohama, pohyb je absolutně plynulý a to vůbec nejdůležitější, daleko líp se do toho opřou obrovské hýžďové svaly. A to neskutečně zvyšuje naši neuromuskulární efektivitu. A jsme u 5. závěrečné části, adaptace a optimalizace. Pojďme najít to ideální nastavení. Tahle cesta k dokonalému šlapání má určitou posloupnost. Krok 1. Zkrátíme páky, čímž uvolníme nohy z toho svazujícího mrtvého bodu. Krok 2. Náš nervosvanový systém si musí trochu zvyknout na o něco vyšší, plynulejší kadenci. Musíme mu dát prostě čas. Ve 3. fázi se pak děje to hlavní kouzlo. Primární zátěž se začne přesouvat z těch našich věčně přetížených stehen do mohutných a vytrvalých hýžďových svalů. No a výsledkem téhle adaptace je bod 4. Konečně dokážeme dlouhodobě udržet solidní výkon, aniž bychom svaly totálně odrovnali a hlavně šlapeme bez bolesti. Expert Chris Balzer to šrnuje jednou naprosto fantastickou myšlenkou. Cílem totiž není jen tak bezmyšlenkovitě namontovat na kolo ty úplně nejkratší kliky, jaké seženeme, jen proto, že je to zrovna módní trend. Ta filozofie je mnohem elegantnější. Jde o to najít tu absolutně nejdelší možnou páku, kterou naše tělo ještě dokáže s přehledem kontrolovat. Ale má to obrovskou podmínku. Pánev u toho musí zůstat naprosto a tím myslíme 100% stabilní a klouby musí pracovat ve svém bezpečném rozsahu, ani o jediný milimetr delší. Na závěr se nabízí jedna docela provokativní otázka k zamyšlení. Co když ta chronická únava, ten klesající výkon ke konci výjíždětky nebo ten neustálý pocit diskomfortu na kole vlastně vůbec nejsou projevem naší slabosti? Co když je to jen zoufalá snaha našeho těla poprat se s nadměrně velkou mechanickou pákou? Rozhodně stojí za to tohle v praxi otestovat. Odpověď totiž může naprosto změnit to, jak se na kole cítíme a pohybujeme. Moc díky za pozornost u dnešní analýzy a těšíme se na další společné objevování tajů cyklistické biomechaniky.